Číselný obor 0 až 100, strana 14, cvičení 2, přečteme si zadání. Nejprve dokreslete ručičky hodin a poté zabarvěte digitální hodiny černou pastelkou tak, aby pokaždé ukazovali požadovaný čas. Tohle je náročné, nebudu spěchat. No, než budu dělat ty ručičky, tak si nejdříve přečtu, Kolik mají ty ciferníky ukazovat? Čtu půl čtvrté a pět minut odpoledne. Tak, od čeho začnu? Mám dvě možnosti. Od malé ručičky nebo od velké ručičky. Já bych začal radši nejdřív od té malé. Půl čtvrté a pět minut. Čili půl a pět minut. Tak. A teďka to je půl čtvrté, čili malá ručička běží na čtyřku. Takhle to nějak vypadá. Tak, a jdu zaznamenat. Je to odpoledne, čili půl čtvrté odpoledne, to je. Tady je 16 hodin, tady je 15 hodin. 15 hodin už bylo, takže 15 hodin. 15 hodin, čili tady rozsvítím takhle 15, jak bude pětka, jo takhle, tady musím, a to je 16, hezky svítí 15, a teď ty minuty, půl a 5 minut, čili 30 plus 5, 35, takže tady rozsvítíme trojku, černou pastelkou, a tady rozsvítíme hezky pětku. 15, 35. Jdeme dál. 11 hodin a 40 minut v noci. Takže já si znova nejdřív ukážu těch 40 minut. Takže 15, 30, 35, 40. A teďka 11 hodin a. Takže 11 hodin by to bylo tady. Ale když uběhlo už 40 minut, tak se to blíží k 12. Jenže pozor, ono je to v noci. A v noci je tady. Ukazujeme na 23. Takže 23. Dvojka, ta je takhle. Takže 23, ta je takhle. Takže musím zabarvit tohle. 23 a teď ty minuty 40. Tak, čtyřka, ta je takhle. To ta je ta židlička. Takže 40, takhle by to bylo. Tak, 40 a 0, takže jenom tu prostřední. 23, 40. 11 hodin a 40 minut v noci. Další ciferník. Za 5 minut 7 hodin ráno. Tak, vemu to. 7 hodin by byla velká ručička tady, ale to se stane až za 5 minut. Za 5 minut 7. Čili v 7 hodin by to ukazovalo přesně na sedmičku, ale je to až za 5 minut. Takže malý suknu dopředu. Tak. Čili 7 hodin ještě není. Je 6. Na digitálních hodinách svítí ne šest, ale 0, 6, ale 06. 06 a je to za pět minut, čili ještě pět minut chybí do 60, takže je tady 50, lepší zamaluju, 55. 6 hodin, 55 minut, za 5 minut, 7. Čtu další. 3 čtvrtě na 2 a 5 minut v noci. Začnu opět od minutové. 3 čtvrtě, a pět minut. Tak, a na kolik? Na dvě. Čili to bude skoro před dvojkou. Tak, a teďka kolik bude? Jo, a ono je to v noci. Tak to si musím uvědomit, takže jedna, dvě, to je normální, takže jedna hodina, čili ne jedna, ale nula jedna na digitálních. Tady bude svítit jenom tohle, jenom ta čárka, nula 1, už svítí, ne, ještě takhle. 0, 1, ale je tady 50 minut. Tak, teď jsem to chvíli přemýšlel. Ano, je to tak, 45, 50. Tak, 1 hodina 50 minut za 10 minut. Tři čtvrtě na, pě na dvě a pět minut. Jinak ještě řečeno za deset minut dvě. Tři čtvrtě na dvě a pět minut. Tak, tři čtvrtě na dvě a pět minut, jenže pozor. Odpoledne. Čili ty ručičky budou ukazovat úplně stejně. Tak a tak. Ale na digitálních hodinách bude svítit jiný čas. Čili tady už není. 2, 1, 2, ale tady počítáme 13, 14, 14 to ještě není, bude to 13, takže tady jednička bude svítit už tady vepředu, 13, trojka, takže tady zhasnu tuto čárku a tuto čárku, 13, ale těch 50 minut je stejný, 50, tak. V noci 1 hodina 50 minut, ciferník, stejný ciferník. Odpoledne 13 hodin 50 minut. Prošli jsme všechny ciferníky. Snad jsme nikde neudělali žádnou chybu. Snažili jsme se pěkně zamalovávat, aby nám časy na digitálních hodinách hezky spívali, zpí, uh, Hezky svítily, jsem se přeřekl, takže vy prosím vás v klidu a v pohodě udělejte ručičky, domalujte a vybarvěte digitální hodiny.